Pěkný večer. Hokejové šílenství začalo a já věřím, že i vy budete fandit. Teď ale držte palce především sami sobě, protože i vás čeká bitva, ale s čísly. Dámy a pánové, hra šťastných 10 a nadstavbová královská hra je tady. Věřím, že dnešní první květen lásky čas jste využili někde pod rozkvetlou třešní. Teď se ale už pojďme soustředit na 20 čísel, které vylosujeme v této hře za přítomnosti státního dozoru a notáře. První číslo je královské, 66, 11, 54, 18, 58, 70, 75, dnes také losujeme rovných 10, 63, první řádek zakončíme číslem 24, 5, 1, jako dnešní datum, 57, 34, 74, 32, 65, 50, 47 a poslední volné místo zaplníme číslem 29. A my pokračujeme dál v losování, tentokrát s hrou Šance milion. Možná se na nás dívá někdo úplně poprvé, pak připomenu, že v této hře losujeme 6 čísel. Která to budou? 160, 440. Věřím, že fandit budete českým hokejistům a já se na vás těším opět zítra. Na viděnou.